Život ve městě přináší mnoho výzev. Aygo Cross je zcela nový model, který má tyhle ty výzvy překonávat. Je vyvinutý v Evropě pro evropského zákazníka a bude se vyrábět v České republice. Aygo Cross si sice půjčuje od svého předchůdce některé stylistické detaily, ale jedná se o zcela nový vůz. Na přání zákazníků přichází v provedení karoserie typu crossover. Díky tomu má řidič krásný výhled z vozu, vidí ostatní účastníky silničního provozu, chodce i cyklisty. Nově Aygo Cross nabídne více prostoru pro přední cestující. Vozidlo je širší, delší i vyšší. Pozadu nezůstal ani kufr, je větší o více než 60 litrů. Co já na tomhle modelu zbožňuji úplně nejvíce, je nabídka barev. Ta se inspirovala kořením. Vyberete si neskrotnou červenou chili, elegantní zázvorově béžovou, dynamický modrý jalovec nebo efektní zelenou kardemum s oranžovými akcenty. Barvy koření se prolínají i do interiéru vozu, vše je tak dokonale sladěno. Široký výběr příslušenství nabídne takřka neomezené možnosti individualizace. Dobrodružné povahy ocení i unikátní možnost vybavit Aygo Cross plátěnou, elektricky otevíratelnou střechou. Výroba modelu Aygo Cross bude brzy zahájena. Vy se tak můžete těšit na další detaily ohledně tohoto skvělého vozu.